Každé město má své nepřehlédnutelné pomníky i drobné, nenápadné suvenýry. Ve městě, o němž nyní budeme vyprávět, se rozhodli pořídit si něco mezi pomníkem a suvenýrem. A tak vznikl tento film. Necelou minutu trvá pohled těch, kterým stačí poznat naše město jen z oken rychlíku. Avšak nám, kteří v něm bydlíme, nestačí k jeho poznání ani celý život. Připomeňme si, že Brandýs nad Orlicí leží v podhůří Orlických hor v nadmořské výšce 300 až 380 metrů. Pro návštěvníky je hlavním lákadlem malebné údolí Tiché Orlice, hluboce zaříznuté v okolní krajině. Řeka je lemována četnými skalami, suťové stráně a boční údolí jsou zde významnými krajinnými prvky. Není divu, že se Brandýs již před více než 100 lety stal pro svou přitažlivou polohu oblíbeným výletním místem. Již 150 let leží stanice Brandýs na hlavní železniční trati mezi městy Choceň a Ústí nad Orlicí. Nedaleko jsou města Vysoké Mýto, Litomyšl, Letohrad, Žamberk. Oblíbenými cíly turistů se staly blízké hrady Podštejn, Litice, Žampach či Landšperk. My se však nyní už definitivně vrátíme do Brandýsa nad Orlicí. Brandýský hrad je dnes jen zříceninou, která pouze náznakem připomíná jeho někdejší velikost a význam. Byl postaven ve druhé polovině 13. století a jeho název byl zřejmě přenesen ze saského městečka Brandýs. Podhradí raně gotického hradu splynulo s osadou Loukoť, která existovala ještě před založením hradu. První zmínka o této osadě je uvedena v závěti jednoho z členů rodu Hrabišiců již v roce 1227. Tento význačný šlechtický rod měl tradičně ve svém znaku hrábě, které se přičiněním kostků z Postupic objevili v roce 1503 i ve znaku našeho města. Pozdější údaj Balbínův i hojný výskyt místního jména Jiskra byl po dlouhou dobu uváděn jako důkaz pro tvrzení, že odsud pocházel slavný vojevůdce Jan Jiskra z Brandýsa. Novější výzkumy toto místní tradiční podání zcela vyloučily. Doloženo však je, že v Brandýse nad Orlicí si vystavěl srub
a v něm v roce 1474 zemřel zakladatel jednoty bratrské, bratr Řehoř. Bylo to snad v místě pod hradem, kde byl později objeven hřbitov zvaný Pighartský. Ve druhé polovině 16. století se ujal brandýského panství rod Žerotínů. Ten dal v roce 1564 našemu městu nejslavnějšího rodáka Karla staršího ze Žerotína. Tragika jeho osudu i jeho ostatků zůstává však i do budoucna stálým mementem. Tak jako v 15. století bratru Řehořovi, tak i v těžkých dobách po Bílé hoře poskytl Brandejs díky Žerotínovi azyl více než 20 bratrským kněžím. Jedním z nich byl i mladý 30-letý kněz, který právě přišel o svou ženu, své děti, téměř veškerý majetek, včetně knihovny. V této těžké životní situaci bere mladý Moravan do ruky pero a píše. Píše o světě, jak jej cítí, se smutkem a skepsí přemýšlí o jeho marnosti, nedostatku řádu a přemíře chaosu, ze kterého lze jen stěží nalézt tu pravou cestu. Na otázku, co znamenalo v Komenského životě toto brandýské období, odpovídá správce zdejší pamětní síně Jana Amose Komenského. Pobyt Jana Amose Komenského v Brandýse nad Orlicí představuje velmi významné období v jeho životě. Přichází sem někdy na podzim v roce 1622 a nalézá zde relativní klid a bezpečí. Proto zde také může vznikat celá řada jeho významných děl. Na prvním místě bychom měli představit jeho Labyrint světa a Ráj srdce. Nesmíme zapomenout, že Brandýse nad Orlicí Komenský také našel svoji druhou ženu. Byla to Maria Dorota Cyrilová, se kterou se zde oženil v roce 1624. Dá se říci, že právě tady v Brandýse nad Orlicí Jan Amos duchovně a filozoficky vyzrál. Myslíte si, že se Brandýs dostatečně vyrovnal s památkou Komenského? Ano, dá se říci, že je přímo chloubou a ctí našeho města, že se zde udržovala po celé generace památka Komenského. Svědčí o tom především postavení pomníku již v roce 1865. V prostoru pomníku se pak konaly poměrně často různé, tu větší, tu menší, národní slavnosti. Poslední takovou slavností byla akce z roku 1992. Dobře, jo. Nikdy nevykroutíš! Pane! Místo pro základní školu bylo tehdy v 70. letech minulého století vybráno opravdu podle doporučení učitele národů.
Škola vyrostla uprostřed města. Nahlédněme do ní a zeptejme se, zda by se moudrému Komenskému líbila. I když čas od dob Komenského přece jen poněkud pokročil, platí jeho mnohé myšlenky bezesporu i dnes. Myslím si, že hlavním úkolem školy je žáka naučit tak, aby získaných vědomostí a schopností dovedl použít v běžném životě, nejen je odříkat. Samotný proces vyučování by měl probíhat na základě předávání kvalitních informací, a to nikoliv s přemírou kvantity a biflování. Znám jedno městečko a nad ním hrad. Tady jsem doma a tady jsem rád. Řeka tu zpívá a vlaky do ní. A stráně kolem se svěží. Sem se chci rozběhnout, tady chci být. Jo, zde by bylo moc fajčí. Jo, zde by bylo moc fajčí. Znám jedno městečko, jednu školu, malý a velcí tu držej spolu. Páťáci, šestáci, pubertáci, ti, co si říkají dospěláci. Sem se chci rozběhnout, tady chci být, jo, zde by bylo moc fajnší, jo, zde by bylo moc fajnší. A teď všichni. Mám jedno městečko a nad ním hrad. Tady jsem doma a tady jsem rád. Řeka tu zpívá a vlaky duní. A stráně kolem zpívá. A zpívač si veselá. Jsem se chvíli rozběhnout, tady chci být. Nevěříš? Jo, to by bylo. Takhle mě nikdo nepozná. Toto otrávené jablíčko tě zahubí. Mám milá směrko. Pro všichni pláčete a naříkáte. Oplakáváme nejmilejší. A nejkrásnější dívku na světě. Já nešťastný. Fok? Ač je tady hodně? Přesně tak, jak to udělal, tak je to dobré. V 18. století, v době, kdy v Brandýse na rozdíl od někdejší doby bratrské postačila pouze jednotřídní triviální škola a bratrské památky pustly, bylo za panství Trautmannsdorfů postaveno několik význačných budov. V roce 1750 byla dostavěna katolická fara a v roce 1788 stavba pozdně barokního katolického kostela
na nebe vstoupení Páně. Současné schodiště vzniklo až v roce 1885. O 10 let později byl vystavěn nad farní budovou nový hřbitov. Stavba zámku byla zahájena v roce 1781. Jeho dnešní podoba je ovšem výrazně změněna po přestavbách v letech 1818 a 1914. Podstatně novější budovou je kostel Českobratrské církve evangelické, který byl dostavěn v roce 1930. Brandýská radnice, postavena v prvních letech tohoto století, na místě těsně předtím zbourané staré barokní radnice. Kolikrát asi v těchto zdech vítali její úředníci s nadšením či zklamáním historické chvíle národa. Kolik asi přijali či odmítli žadatelů, popsali papírů, vyřídili telefonátů, přijali vzácných hostů. Kolik manželství bylo asi uzavřeno ve zdejší důstojné obřadní síni. Kolik osudů konkrétních lidí se skrývá za jednoduchými zápisy matričních knih se jmény zdejších narozených, oddaných i zemřelých. A kolik námětů pro zamyšlení nám může přinést i následující malé brandýské hledání ztraceného času za pomoci vzácně dochovaných starých fotografií či filmových záběrů?
Jak je jistě známo cestujícím po železnici, při cestě z Prahy teprve údolí u Brandýsa nabízí poněkud atraktivnější pohled z oken vlaků. Není divu, že s jejich větší frekvencí se již ve druhé polovině minulého století objevovalo stále více zájemců o pobyt v těchto místech. K dobré pověsti o svěžím podhorském vzduchu a výtečné pitné vodě se přidávalo i povědomí o čilém společenském ruchu, který zde panoval. Prvním podnětem byl v roce 1862 vznik zpěváckého spolku Žerotín, poté divadelního, hasičského a okraslovacího spolku, v roce 1885 Sokola a dalších. Velmi oblíbeným místem se staly říční lázně. V roce 1879 zavítala do Brandýsa necelá stovka letních hostů. O 20 let později jich bylo již na 700. Nová krásná budova léčebného ústavu byla otevřena v roce 1898. Lázněmi ovšem Brandýs již dlouho není. O současném využití ústavu hovoří jeho ředitel. Rehabilitační ústav Brandýse nad Uralicí se zabývá ústavní rehabilitační léčbou vad chirurgických, traumatologických, ortopedických, vad pateřního charakteru. Při své léčbě využívá vodoléčebných procedur, elektroléčby, skupinového cvičení v bazénu i v tělocvičnách, individuálních léčebných procedur, jako jsou masáže a tělocvik za účastí rehabilitační sestry. Zdejším pacientům lze jen přát, aby na pobyt v Brandýském rehabilitačním ústavu vzpomínali vždy v dobrém. Vždyť ani významní lidé se dříve Brandýsu nevyhýbali. S pobytem v lázních Salaba je spojeno jméno již tehdy slavného spisovatele Julia Zejera, otevření radnice se jménem Alojze Jiráska, z dalších významných hostů jmenujme například Tomáše Garrigua Masaryka, Karla Václava Raise nebo malíře Rudolfa Kremličku.